večer přeju, vítejte v Hyde Parku. Představte si, že vyděláte miliardu korun a na místo konzumního štěstí přijde deprese a začnete uvažovat o světě bez peněz. Konkrétně o koncepci ekonomiky daru, proč by měla nahradit kapitalismus západního střihu a skutečně se svět může bez peněz obejít. Budeme se ptát hosta dnešního Hyde Parku, programátora, podnikatele a taky stoupence buddhismu Libora Malého. Dobrý večer přeju, vítejte v Hyde Parku. Dobrý večer. Pojďme si nejdřív dnešního hosta Hyde Parku krátce představit. Podnikatel, vizionář a filantrop v roce 1996 změnil český pracovní trh, když založil servery Práce.cz a Jobs.cz. Firmu LMC, která tyto weby provozovala, prodal na začátku roku 2012 za téměř 1 miliardu korun. Utržený obnos ale neutrácí. Štěstí totiž podle něj s množstvím financí na kontě nesouvisí a epocha peněz se prý stejně blíží ke konci. Dokud lidé v ty papírky věří, tak oni budou fungovat, ale pokud čím dál tím víc tady těch programů a různých jiných pořadů bude říkat vlastně, že ty papírky tu funkci přestanou plnit, tak ty lidé tomu přestanou věřit a tím pádem ty papírky nebudou mít žádnou hodnotu. Prodeji firmy předcházel zájem o buddhismus. Malý se jim aktivně začal zabývat před 13 lety. V Praze hostil třeba jeho svátost Dalajlámu. Já jsem opravdu praktikující buddhista, ta cesta se jmenuje Dzogchen a popravdě řečeno, kdybych vlastně neměl toho svého duchovního mistra, toho tibetského mnicha, který vlastně žil dlouhá léta v Tibetu a jmenuje se Chogyal Namgyal Norbu, tak bych asi nedokázal to, co jsem dokázal. Podle Malého se lidstvo blíží ke konci další historické epochy, založené na materiálním vlastnictví a měření všeho hodnotou peněz. Většina lidí chodí do práce, která je nebaví, aby si vydělali peníze, za který si koupí něco, co nepotřebují. Celá ekonomika je založená na tom, že my všichni musíme konzumovat. A když nekonzumujeme dost, tak prostě vzrůstá nezaměstnanost, což vlastně způsobuje, že my sami nemůžeme potom konzumovat. A je to smrtící spirála, která jde dolů. Celé by to podle Malého mohlo fungovat takto. Místo toho, aby si lidé snažili koupit něco, co nemají, mají ostatním nabídnout to, čeho mají dostatek. Což nemusí být jen materiální věc, ale třeba znalosti nebo služby. I proto se rozhodl založit web heart.net, který funguje na principu daru. Je to vlastně jako platforma, kde lidi normálně chodí a darujou to, co chtějí. A když je to darování, tak tam vlastně nejsou peníze. To znamená, že to je normálně tržní systém, kde máte nabídku, to jsou ty lidi, co dávají to, co je baví, a pak máte poptávku, to jsou lidi, kteří to zrovna potřebují. Je ale reálné spoléhat na lidský altruismus a stojí vůbec lidé o nějakou změnu? Markéta Černá, Česká televize. Tak tolik na úvod. Připomínám, že Hyde Park je tady především pro vás. Vy jste ti, kdo se našeho hosta ptají. Cesty k nám jsou stále stejné. Internetové stránky www.hydepark24.cz. Tam i další cesty. Facebook, Twitter, SMSky a samozřejmě taky telefonní číslo sem do studia. Tak, pojďme se rovnou podívat na první diváckou otázku. Divák Cecil, tvrdíte, že jste prodal své firmy, protože jste měl deprese, že si můžete koupit všechno. Teď snad nemůžete? Nezměnila se jenom odpovědnost, kterou máte? No, ta otázka není úplně precizní, ne, že bych ji prodal, protože jsem měl deprese. Já jsem tu firmu prodal, protože po těch 16 letech se mi najednou stalo to, že jsem měl pocit, že to, co jsem na začátku viděl, že chci udělat, tak je jako hotový. A já vlastně nevěděl, proč to dělám dál, protože jsem měl hotovo. A to byl hlavně ten jako primární důvod, proč jsem to vlastně jako kdyby prodal. Pak tam bylo ještě spousta dalších drobností, ale asi ten pocit, mám hotovo a konec. Máte tu miliardu? Já to nepřepočítávám. Tomu totiž směřovala ta divácká otázka. Teď to se si nemůžete koupit to, co jste mohl předtím, tedy všechno. Víte co, můžu si koupit teď i to, co jsem si mohl koupit předtím. Vlastně jako, pokud člověk nepotřebuje jako tryskáče, jachty, a vesmírné lodě a tak dále, tak jsem si mohl koupit všechno, co jsem chtěl předtím a můžu si koupit všechno, co chci i dneska. Takže jste prošel ale nějakým vnitřním obratem. No to si pamatuju, že jednoho dne takhle na Tenerife, to byl takový velký zážitek,
byli jsme tam v takové jako vilce, celá rodinka, a rodinka odletěla, protože dětem skončily prázdniny. Já jsem tam ještě zůstal nějakou dobu, protože vlastně jsem členem té komunity Dzogčenu a tam je vlastně globální centrum a já vlastně tam jako kdyby pracuju. Podporuju tam rozvoj toho místního centra a nějak se podílím na tom běhu té komunity. Tak jsem tam ještě jako zůstal a teď byl večer, já jsem si z baru prostě přinesl šampáň, zůstal jsem v té výřivce a teď jsem si tam tak ležel v té výřivce, bublalo to tam, že jo, všechno je v pořádku, nebe, jako hvězdy. A teď mě přepadla ta deprese, protože jsem si uvědomil, že vlastně jako kdyby mám všechno. Ale co vlastně dál mám dělat s tím životem? Když vlastně docílíte všechno v půlce života, tak vám zbývá ještě druhá půlka. A teď vlastně jako proč vlastně žít tu druhou půlku, když už vlastně v té první půlce jste si vlastně dokázal jako všechno. A to byla dobrá deprese. A označil byste to za změnu odpovědnosti, jak se ptá divák? Je to určitě změna přístupu. To spíš byla změna postoje toho vlastně, co v životě chci vlastně dál, nebo co s tím životem chci vlastně dál dělat. Protože já jsem do té doby pořád jenom přemýšlel v kontextu toho biznesu, v kontextu toho podnikání, v kontextu těch služeb těm zákazníkům a těm internetovým uživatelům. A najednou vlastně nic z toho nebylo. A já jsem jako říkal, a co s tím životem budu dělat dál? Označil byste to za něco, čemu by se dalo říct osvícení? Ne. Osvícení je úplně něco jiného. Takže nic v tom, řekněme, křesťanském smyslu, západním smyslu, jak o tom mluví třeba celá řada svědců. Já tu západní filozofii nikdy moc nestudoval, takže nevím. Dostaneme se k tomu. Pojďme k diváckému dotazu. Standa, říkáte, že jste svou firmu řídil podle buddhistického myšlení. Můžete nám upřesnit principy takového řízení? Dále říkáte, že jste si mohli koupit všechno. To ta vaše firma tak prosperovala. Proč jste tedy ji prodal? Děkuji za odpověď. Tedy principy buddhistického myšlení v řízení firmy. Jasný. Takže vlastně principem, tak jak já jsem si to aplikoval, tak ono to není jenom úplně jako buddhistické myšlení, ono je to vlastně i v tom křesťanství. V křesťanství máte svatou trojici. To znamená, že vlastně každý systém se skládá ze 3 subsystémů. Z energie, z hmoty a z informace. To třeba říkal už Albert Einstein, že E rovná se mc na druhou. Že energie, hmota a informace o tom, jak světlo letí rychle. No já jsem vlastně ten princip aplikoval vlastně do toho řízení té firmy, takže jsem se snažil vytvářet. Primárně jsem se snažil maximalizovat tu energii v té firmě. To znamená, že jsem ty lidi se snažil motivovat, aby je ta práce bavila. Vytvářel jsem jim různý jako příležitosti nebo jako, jak to říct, challenge, prostě výzvy. A snažil jsem se je podporovat, aby ty zaměstnance bavilo v té firmě pracovat. Oni to akceptovali? Nedívali se na vás zpočátku jako na zjevení? No ano, dívali. A po jak dlouhé době to přijali? No někteří lidé, když třeba přišli, já nevím, z Telefoniky nebo z nějaký takový klasický korporace, tak někteří to neustáli a třeba za pár měsíců dali výpověď a odešli. Řekli jako, že prostě tohle ne. Což pro mě jako by bylo signál, že tyhle lidi mají určitý styl myšlení a prostě se do té mojí firmy jako nevejdou. Ale pak tam zůstalo to jádro, ty, kteří to pochopili a kteří se vlastně nadchli a oni sami prostě pracovali, byli nadšený a prostě v té firmě byla opravdu velká radost. Kde je ta styčná plocha mezi podnikáním západního střihu a východní filozofií? Kde se to potkalo? Já bych řekl, že já jsem to viděl v tom, že je to o té radosti. Že vlastně já mám dělat takové věci, aby všichni byli jako šťastní. Abych já byl šťastný, což jsem byl, aby moji zaměstnanci byli šťastní, což jsem dělal, co jsem mohl, aby zákazníci byli spokojení, to znamená, za ty peníze dostanou třeba trošku víc, než by čekali, a aby ty uživatelé, ty lidi, co tu práci hledají, tak aby ji našli rychle a takovou, jako hledají. Takže vlastně bylo to o té jako spokojenosti. A to si myslím, že je v podstatě normálně princip podnikání. Prostě, a ta firma často vydělávala tak, jak předtím? Vydělávala dobrý prosperovala peníze. tak, jak předtím? Ano. Finanční ředitel byl spokojený? Ano. Tak, divák Tomáš, Bhútán si trošku idealizujete, nemyslíte? Divák naráží na váš několikerý popis návštěvy Bhútánu, který vás oslovil. Jasný, tak já jsem v tom Bhútánu byl loni v září a pro mě to byl jeden z nejsilnějších zážitků, co jsem v životě měl. Proč to říkám, abych to divákům přiblížil? V Bhútánu je totiž, Bhútán je království a ten král, jakožto vladař, se rozhodnul, že jeho nezajímá, aby jeho lidi byli bohatí.
On se rozhodnul, že on chce, aby ty jeho poddaní byli šťastní. To už je ovšem rozhodnutí staršího data. To je nějakých 15-20 let zpátky. 70. léta. Nebo možná i dokonce, dobře. A vlastně on přestal řídit celý ten stát na základě toho principu, co máme tady, toho hrubého národního produktu, který furt měříme a furt to musí růst. Ale on to začal měřit na základě hrubého národního štěstí. A vlastně tím pádem se úplně jako změnila ta logika, jak tam všichni fungujou. A když se to převezme do toho biznesu, tak ten rozdíl se tam projevuje v tom, že samozřejmě mají tam peníze, fungují tam tak jako normálně v celém světě, protože ten kapitalismus je globální systém. Ale ta firma nemaximalizuje ten zisk do nekonečna. Ale sama si ty jako šéfové, ty majitelé té firmy si řeknou, nám stačí 5%. A když vydělají třeba 15% zisku, tak těch 10% zisku oni vrátí zpátky do té země. Takže třeba dělají projekty, já nevím, ochrana životního prostředí, já nevím, ochrana, nebo investují do klášterů, podporují vzdělávání, budují silnice, renovují kláštery. Prostě ta země prosperuje a vzkvétá. Opravdu? Narážím na konkrétní zprávy, které konec konců před 2 lety citovala agentura ČTK místní lidi v Bhutánu. Jigme Wanchuka, což je místní sociální pracovník, říká: lze vidět, že tu lidé nejsou šťastní. Setkáváme se s mnoha problémy a mnoho lidí trpí. Každým rokem roste míra kriminality, na ulicích dochází k ozbrojeným loupežím a krádežím, což se ještě před 10 lety neexistovalo. Jasný. No, možná se vrátím k tomu buddhismu. Mě by zajímal ten váš pohled, mě by zajímal ten pohled na tuto věc. Já se k tomu dostanu. Totiž principem buddhismu je, že vlastně všichni lidi prožívají utrpení, protože se dějou věci, které se jim nelíbí. Třeba roste tam kriminalita, nebo nejsou všichni šťastní. Jasně, že když tam chodíte po těch ulicích, tak ty lidi tam neválejí po ulici a řechtají se štěstím. Prostě všichni lidi žijou normální život, takže prostě umřou jim blízký. Promiňte, ale vy jste popisoval, že tamní ekonomika funguje. Že ekonomika, která, řekněme, nebo stát, který bazíruje nikoliv na hrubém domácím produktu, ale na tom, co oni říkají národní štěstí, prosperuje. A proti tomu jsou konkrétní svědectví lidí, kteří tam žijí a říkají, nefunguje to tak ideálně. Ale ideální svět neexistuje, neexistoval. Ale říkají, je to stále nebude. Horší, roste nezaměstnanost, setkáváme se s případy alkoholismu, narkomanství, stále více. A zdůvodňují to otevíráním se té země. Jo, to je pravda. My jsme se tam třeba potkali v Timpu, jsme se potkali prostě s některýma členama vlády a já jsem seděl u stolu s ministrem informací, což by se tady v Čechách přeložilo jako cenzura. A my jsme se ho ptali, co vlastně ta jeho práce obnáší, jako vrchní cenzor. A on jako říká, že opravdu se snaží ochránit tu společnost před těma různýma negativníma informacemi a zprávama z toho světa. Protože prostě ty lidi jako zbytečně by byli příliš rozrušení. A my říkáme, dobře, a jako jak to cenzurujete? Kde je ta hranice? Podle čeho cenzurujete? A jak ta vaše práce vypadá? A teď mě vypadla jako... Do dneška si myslím, že to myslel upřímně. On jako říkal, každé ráno já stávám v 6 hodin a hodinu, než jdu do práce, medituju. Abych se zbavil nějakých falešných, egoistických, sebestředných věcí. Abych se jako naladil na ten jako vyšší význam. A pak v té práci vlastně pracuju podle nějakého kritéria, který jsme tady s různýma vědcema a tak dále vytvořili. A když se nejsem jistý, tak na to ministerstvu mají takový malinkatý klášter. On do toho kláštera jde a v tom klášteře medituje a čeká, jaká mu přijde odpověď a tak se rozhodne. Rozumím. A já jsem si říkal, jestli ten člověk si nedělá legraci. Když se vrátím přece jenom o několik pater níž k těm problémům, které jsme popisovali. Já jsem to zmiňoval z jednoho konkrétního důvodu. Neukazuje se, že ta koncepce, ze které vycházíte, nebo která vás tak inspirovala, myslím tedy to národní štěstí, neobstojí v okamžiku, kdy se střetne s globalizovaným světem, protože ty problémy skutečně popisují právě jako důsledek toho otevírání se té země. Rozumím. Nevím. Uvidíme. Pojďme dál. Divák Vosky, pane Malý, nepramení vaše idea fungující ekonomiky bez peněz jako prostředku směry právě proto, že si můžete v podstatě dovolit všechno, tudíž můžete lecco zdarovat. Člověk, jež třeba bídu znouzí, není jich málo, takovou možnost nemá. Správná otázka. Taky jsem si o tom přemýšlel, jestli náhodou nejsem jako, jak to říct slušně, divnej v tom, že si můžu spoustu věcí dovolit.
Ale ta zkušenost mě ukazuje, že to není tak. Máme dneska 10 000 uživatelů, plus minus, a máme tam asi 800 nebo 900 věcí a služeb, které běžní lidi tady v téhle České republiky a slovenský už dneska darujou. Takže vlastně ukazuje se, že je mnoho lidí, kteří, víte co, nemusíte být boháč, abyste měli co darovat. Můžete darovat jenom to, že vidíte babičku, jak táhne prostě jako těžkou tašku do schodu. A vy k té babičce přiběhnete a tu tašku i do toho 3. patra vynesete. A to může udělat každý bez ohledu na to, kolik má peněz. A my dneska máme 900 nabídek od plus minus 1000 lidí, kteří vlastně už to dneska žijou a nejsou to žádný boháči. Ten dotaz možná směřoval i k tomu, zda tu ideu světa bez peněz si v podstatě nemůže dovolit právě jenom člověk, který je přeci jenom jištěný penězi. Byť někde v pozdálí, byť je neužívá. Já rozumím. Ta celá myšlenka vlastně vznikla proto, že jak to bylo v těch ukázkách předtím, že vlastně tenhle ten systém, který je založený na tom konzumu, to znamená, věci jsou kolem nás a teď já si jako beru a konzumuju je, tak není udržitelný, protože počet lidí jako na planetě roste, životní úroveň jako mnoha lidí na té planetě roste. Podívejte se do Číny, jako kolik je tam lidí a jak tam ta životní úroveň roste. Spotřeba roste a teď ta země kule pořád jenom kulata. Není jako nafukovací. Takže ať tak nebo tak, prostě jednoho dne se narazí na určitý jako limity. A ta moje myšlenka je obrácená. Každý z nás něco máme. Máme čas, máme zkušenosti, máme dovednosti, mám peníze a já to můžu dát tomu, kdo to potřebuje. Takže místo toho směru já beru věci, tak já to otáčím. Já dávám věci. Jste si jistí, že takto je schopný uvažovat člověk, který není zajištěný, který, řekněme, to, co vydělá, to zkonzumuje. Jinými slovy, žije podle systému z ruky do úst. Navíc nemá. Rozumím. Dneska se tímhletím mým systémem uživit nelze. Protože žijeme ve společnosti, která je z 99,99% založená na tom, že potřebujeme peníze. Hypotéky, zdravotní, sociální pojištění, internet, elektřina, telefon, benzín vám do auta nenalejou zadáčo. Takže prostě dneska se tím nedá žít. A kdo si myslí, že já říkám, že dneska teď hned všichni budeme žít bez peněz, tak to nejde. A ten člověk, který opravdu jako od rána do večera dělá něco, tak věřím tomu, že je prostě velké množství lidí, kteří opravdu nemají nic, co by mohli dát materiálního. Ale oni můžou pomoct třeba radou nebo tím, že pustí někoho sednout. Je to otázka pro takovýhle lidi, to není otázka toho, že dávají hmotu nebo službu nebo čas, ale je to spíš otázka jejich svědomí. Jak tyhle lidi chtějí žít? Jestli náhodou třeba tím, že něco, co každý z nás má a oni to v sobě objeví, tak to dají, když je to vhodný, že najednou si sami o sobě zlepší svoje mínění a ten den pro ně je pak najednou veselější. Udělají dobrý skutek. Myslíte si, že o něčem takovém má prostor uvažovat člověk, který v podstatě musí přemýšlet hlavně o tom, aby se uživil, aby uživil svou rodinu? No jasný, rozumím. Vždycky vám ale zůstane, jedete třeba tramvají. A teď řekně příklad, prostě nastoupí maminka prostě s velkým bříškem a nikdo ji nepustí sednout. Takže někdo vždycky, ať prostě jako jsem sebechučí, vždycky mám tu možnost vstát a říct, pojďte si sednout a udělám ten dobrý skutek. I já dávám to místo, na kterým sedím, té mamince, která ocení to sezení. I to je dár. To ano, ale to přeci nevylučuje svět s penězi. Já taky neříkám, že to jsou dvě věci naprosto se vylučující. Já říkám, že tenhle systém, ten jako finančně kapitalistický systém je to nejlepší, co jsme kdy vymysleli. Ale taky říkám, že prostě všechno, co jednou začne, tak jednou skončí. Takže mě to prostě napadlo možná jako prvního, tak jsem to začal zkoušet a uvidíme. Třeba jsem blázen já. Je to možný. Tak, pojďme k dalšímu dotazu. Divák Honza, dobrý večer. Jak by vypadala ekonomika bez peněz? Vrátili bychom se ke směnnému obchodu? Já osobně vidím odebrání hotových peněz lidem jako další krok k jejich zotročení a domnívám se, že hlavní problém je velice nerovnoměrné rozdělení světového bohatství. Pojďme to vzít tady od začátku. Vrátili bychom se ke směnnému obchodu? Ne. Směnný obchod. Pod směnným obchodem já vidím barter. To znamená, já vám dám kozu a vy mi dáte prostě jako 20 pecenů chleba. Ale to je barter. Tady ten princip, to, co děláme my, je dar. To znamená,
já vám něco dám, to, co vy zrovna potřebujete, a nic za to nechci a nic za to nedostanu. Znáte tu latinskou větu do ut des, dávám, abys dal. No. Není to v tom skryté? No, jasně. Není to v tom darování, ale to už je opět směna. Ale ten člověk dá dál. To nedá mě zpátky. Tam jde o to, že vlastně, tak jak třeba dneska ty banky pouštějí peníze do té ekonomiky v té víře, že se vlastně nastane ten multiplikativní efekt, že ty peníze začnou tou ekonomikou téct, tak stejně je to s tím darem. Já vám něco dám, co zrovna mám a vy zrovna potřebujete. Já vám to dám proto, že jste dobrý člověk, že já mám radost to, že vám to můžu dát a vy máte radost to, že jste to zrovna jako sehnal. A teď já vám řeknu, ale já za to nic nechci, dík, dejte to, pošlete ten dar dál a vy až příště budete zase něco mít a potkáte někoho, kdo to zase potřebuje, tak vy to zase někomu dáte. Že ten dar takhle tou ekonomikou teče a nic se nesměňuje. Mezi náma dvěma žádná změna neproběhne. Proběhne jenom jako jednosměrný tok. A k tomu odebrání hotových peněz, já bych tomu řekl, já bych nerad cokoliv komukoliv odebíral. Víte, ten buddhismus je o tom, že nevstupujete nikomu do ničeho, nikoho k ničemu nenutíte. Já to chápu, ale v té vizi. Přece o svět bez peněz jde v té vizi. No, já to řeknu jinak. To je to zajímavý téma novinářský, svět bez peněz, ale my tomu říkáme ekonomika daru. To znamená, já se o ty peníze nezajímám ani tak, jako jestli tam jsou, ani tam nejsou. Ale je lepší, když tam jsou. V tuhle chvíli ano. V tuhle chvíli logicky ano, protože celý ten svět je na ně založený. A kdyby náhodou nejednou zítra při peníze nebyly, tak myslíte, že by tady ty světla svítily? Že bychom by tady všichni byli? Asi ne. Takže já to mám tak, že my děláme ekonomiku daru. To znamená, se nikomu nic neodebírám. Já vlastně dávám lidem možnost zapojit se do té ekonomiky daru. Dobře, ale ta vize výhledově ve vašich představách by měla nahradit tu stávající tržní ekonomiku založenou na penězích. To je stejný jako ten trh práce. Když jsem tenkrát před těma, už je 1996, když se nastartoval Jobs.cz, tak já jsem tenkrát neměl tu myšlenku, já zruším starý trh práce, vytvořím nový trh práce. Mě to vůbec nenapadlo. Já měl nějakou vizi, říkal jsem si, hele, takhle by to mohlo fungovat a bylo by to lepší. A teď já mám jinou vizi, říkám si, hele, takhle by to mohlo fungovat a bylo by to lepší. A teď co se stane s tím starým světem? To není moje práce, jako já nemůžu být zodpovědný za celý vesmír. Jako. Promiňte, není to nezodpovědné? Když nevidíte, nedokážete modelovat, jaké to bude mít dopady? No a teď se podívejte na to, co jsem udělal s tím trhem práce. A bylo to tomu světu ku škodě? No dobře, to vyšlo, ale nemáte jistotu. A máte jistotu, že dojdete dneska domů? Ani elementární jistotu, že to bude fungovat? Není to hazard? Nemáte jistotu, není to hazard? Ničeho. Ne, není. Je to radost. No pro vás možná ano, ale když to nedopadne, tak to spoustě lidí. Ale i ty lidi, kteří se toho účastní. Kdybyste se na to podíval, a ty tam vidíte ty hodnocení, jak ty lidi hodně důležitá je tam ta zpětná vazba, aby ty lidi dostávali zpětnou vazbu, jestli to opravdu jako funguje nebo ne. Když si čtete ty hodnocení, tu zpětnou vazbu, z toho jde taková radost, ty lidi mají takovou radost, že mohli dát, a ty druhý, co byli opravdu v pytli a nemohli to nějak sehnat, protože si to nemůžou dovolit, tak mají takovou radost, že jim to někdo dá. Prostě tu je svět plný radosti. Jenomže těch lidí je asi 9,5 tisíce za 2 roky? Za 2 roky? No, plus minus. Z 10 milionů? Neukazuje se, že to je minimálně elitářská záležitost? Že to oslovuje skutečně opravdu minimum lidí? Že tedy ten efekt není takový, jaký jste možná čekal? To jste řekl jako zajímavý, protože jestli elitou je prostě jako opuštěná maminka s 2 dětmi, která jako někde sama prosí o pomoc, tak to je hodně pěkná elita prostě. Jestli je elitou prostě nějaká paní, která se buduje prostě nějaký lesní školky na vesnici, nebo prostě lidi, kteří se snaží jako dělat nějaký rozvojový programy a dělají nějaký třeba coachingy, nebo nabízejí nějaký seance, masáže, já nevím co všechno. Tak jestli tohle je elita, no tak to je super. Stačí to k té změně světa? Ale já nechci měnit svět. Já nemám ambici měnit svět. Já jsem jenom dostal ten nápad, mně připadá, že to je užitečný, že to lidem pomůže, já vidím, že to těm lidem pomáhá a tak dělám to nejlepší, abych to šířil dál, ale já vůbec nemám tak. Já nejsem Lenin, abych vystřelil z Aurory a teď všechny ostatní, kdo se mnou nesouhlasí, postřílel. Ježiš, ne. Jinak. 9 tisíc lidí za 2 roky z 10 milionů. Ukazuje se, že to funguje? Ukazuje, že to nefunguje? Mohlo by to být víc, ale
to, co teď říkáte, je, že vidíte, jak na to naše myšlení je ovlivněné kvantitou. My si prostě myslíme, že víc je líp. A tady se ukazuje, že líp je líp. A teď je otázka, jestli jako ten svět je připravený na to, co já dělám. A vy říkáte 10 000 versus 10 milionů, což ukazuje, jsme opravdu ale hodně na začátku. Takže většina lidí na to dnes připravená není. Je to opravdu jasný signál? Z toho dokážete přibližně vyvodit, kolik lidí je mentálně naladěno to, co my děláme, je dvě věci totiž. My zaprvé provozujeme ten portál, který má takový zvláštní název, jenom nám to vyšlo prostě hearth.net, prostě je to takový složitý. A to je krp. Krp. Proč krp? Protože krp dává teplo a dává ho jen tak. Ale aby mohl on dávat to teplo, kolem kterého sedí ta rodina nebo ta komunita, tak potřebuje mu někdo dát to dřevo. Takže on potřebuje dřevo pro svou činnost, ale on dává jako teplo. A krp nemá parkovací hodiny, kam když hodíte 50 korun, nehodíte tak on zhasne. Prostě on hoří. Ale co jsem chtěl říct je, my neděláme jenom tu online službu, my děláme hodně to, že jezdíme po republice a děláme různé vystoupení, třeba i pro děti, protože že starého psa novým kuskům neučíš, takže snažíme se jako oslovat třeba i děti. Máme pohádku, jsme udělali. Jak na to reagují? A děláme právě to, že se snažíme těm lidem vysvětlovat, že jako, aby trošku změnili to svoje chování, aby otevřeli to srdce. Protože když to srdce, kdo má zavřený srdce, takhle, už bych to neudělal, kdo má zavřený srdce, tak nemůže ten dar ani dát, ani dostat. Jaké jsou ty reakce? Kolik lidí na to slyší? Od kolika lidí cítíte, řekněme, pozitivní odezvu? Většinou na ten náš, jakoby na to setkání přijdou jenom ty, kteří na to slyší. A to jich je vždycky třeba tak 100, 200, 300, víc ne. Takže to opět přibližně odpovídá, řekněme, tomu poměru těch internetových je to dárců. Je to velká menšina. Tak pojďme se vrátit k té divácké otázce. Přeci jenom. Já osobně vidím odebrání hotových peněz, ptá se divák, nebo konstatuje divák, lidem jako další krok k jejich zotročení. Hrozí to? Idea světa bez peněz, důsledek, další zotročení lidí. Já si spíš myslím, že pravděpodobnější situace je, že někde někdo udělá zase nějakou finanční machinaci, která bude mít takový ten dominový efekt a zase se ten finanční systém zhroutí. Já nechci přivolávat jako čerta na zeď. Já bych rád, aby se to jako... Žijete na finanční krizi uplynulých let. Já si myslím, že to je mnohem pravděpodobnější, než že by Libor Malý chodil po světě a bral lidem peníze. Znovu to říkám. Já nemíním nikom... Ten můj postoj je evoluce, ne revoluce. Odmítám revoluce. Ne, takže nikdy nikomu nikdo nic brát nebude. Co je na tom pozitivního? Já se snažím dělat něco, co lidem přinese radost. A ne jim škodit tím, že jim budu brát něco, na čem ty lidi lpějí. A shodujete se s divákem v tom posledním, že hlavním problémem je tedy velice nerovnoměrné rozdělení světového bohatství? Ano. Jaké to má dopady? Má to dopady, že ty nejbohatší jsou stále bohatší a ty nejchudší jsou stále chudší. A ono to pak vede k těm sociálním jako sporům a různým věcem, viz islámský stát, prostě, protože ty lidi jsou tak chudí, prostě, že už jako jinou variantu, než si prostě zastřílet nevidějí. Prostě. Islámský stát je důsledek chudoby? No tak tam je obrovská populační exploze v tom arabském světě. A ty lidi jsou jakoby bez perspektivy, je tam obrovská nezaměstnanost. A ty lidi nemají žádnou perspektivu, takže ty fanatici prostě tu mládež můžou sfanatizovat. A prostě oni si říkají, tak konec konců stejně ten můj život nemá žádnou perspektivu, tak vemu ten kulomet a začnu střílet do těch, u kterých si myslím, že za to můžou. Jakou roli v tom hraje ideologie? Já nejsem specialista na islámskou ideologii, takže... Nicméně vyjadřujete se k islámskému státu. No, protože vidím, co se tam děje, to vidí každý, čtete zprávy, že jo. S jedním vysvětlením jste přišel, proto se ptám, zda v tom nějakou roli hraje ideologie. Asi ano. Čenda, jaké řešení vidíte v boji s chudobou ve stále víc rozevřených nůžkách mezi chudými a bohatými? To souvisí s tím, o čem jsme mluvili. To je ono. To je to, že tomu se říká filantropie. To je to, že třeba existuje taková skupina lidí po světě, která se jmenuje Global Philanthropic Circle, která zahrnuje třeba asi 250 jako velice bohatých rodin z celého světa. A teď já jsem teda nějakým shodou okolností jako členem tady té skupiny. A je radost s těma lidma bejt, protože to jsou většinou opravdu vysoce inteligentní, pracovitý, asertivní, rychlí, vzdělaný lidi, kteří celý svůj život věnují tomu, aby vlastně ty peníze, které třeba zdědili po rodičích nebo vydělali tím, že prodali firmu třeba jako já,
tak aby investovali zpátky do blaha té společnosti. Tak, To ale je taková radost těma lidma být. promiňte, ale teď mluvíte o penězích No, a o jasný. pozitivním Ano. dopadu Ano. investování peněz. Ano, Tak ano. není toto, řekněme, realističtější řešení, než mluvit Určitě. o světě, Určitě. kde peníze nebudou, kde se budeme tam Ale operovávat? každý dělá to, co ho naplňuje. Takže oni dělají projekty v Africe, někdo dělá projekty v Jižní Americe, já třeba stavím chrámy v Tibetu a podporuju prostě děti v Tibetu a já si dělám tady ten projekt, protože mi to přišlo, mě to oslovilo a mně to připadá užitečný. To je ta svoboda, kterou si tady v tom západním světě užíváme. Je to jediné řešení chudoby? Ne, určitě ne. Já neříkám, že jsem nějaký unikátní. A jaká další řešení problému s chudobou vidíte? No tak určitě ne ten sociální systém, který tady v té Evropě máme. Ten si myslím, že to je přesně to, co vede k tomu zbídačování těch lidí, protože si lidi zvyknou, že mají nárok na něco. Je to Promiňte, teď myslíte systém, sociální dávky. Ono to vede k té nezodpovědnosti lidí prostě, jo. A i v tom našem systému, i v tom našem jakoby myšlence, bez té zodpovědnosti sám za sebe nebudete jako šťastný, protože když celý ten náš systém je založený na tom, že vlastně tam je všechno transparentně. Teď vy vidíte lidi, kteří jenom berou a nic nedávají. Kolik jich je z těch 9 000? Málo zatím, naštěstí. Naštěstí málo. Ale princip je takový, že když vy máte někomu něco, vy něco máte a teď třeba máte 4 lidi, kteří to chtějí, a teď komu vy to dáte, aby vy jste z toho měla radost? Tomu, kdo je opravdu se snaží a vidíte, že opravdu jakoby je aktivní, anebo tomu, kdo vidíte, že furt jenom bere? Otázka je, co je větší lidská přirozenost. Není přirozenější být lenivý a dostávat, když mohu dostávat, No jasný, než to je být aktivní a dávat? No jasný, a to jsou ty programy té Evropské unie. Ty, co vedou k té nezodpovědnosti, ty, co vedou k úpadku celé té Evropy. Ale to, co děláme my, je právě na tom, že tam každý vidí, tenhle je lenivý. A teď vy něco máte a ten člověk to chce. A teď máte třeba maminku s dítětem, která vidíte, že opravdu pomáhá a pak tam máte nějakého jiného člověka, který vidíte, že je lenivý. Komu budete mít větší radost to dát? Tomu, kdo je lenivý, anebo té mamince, kdo pomáhá? Promiňte, ale ty programy Evropské unie jsou založené na podobném principu, o kterém mluvíte. Ty jsou založené na vyrovnávání rozdílů, na tom základě, že jeden stát bohatší dává, tak aby tam, kde ta úroveň je nižší, tak aby se to dorovnalo. Tam to rozdělují úředníci. Tady jste vy zodpovědný za to, komu to dáte. Takže tady je to vlastně jako taková jako demokracie prostě. Nevznikne tak chaos? Je možné v tom najít řád? No přemýšlíme o tom, aby chaos nevzniknul možný cokoliv. Je to tak nová myšlenka, že jako je to možné. Tak je to myšlenka, o které mluvíte už 2-3 roky. No. Došel se v tom promýšlení té teze k nějaké koncepci, jak v tom najít řád? Ano. A k čemu jste došel? No, to je zase, nevím, jestli v české televizi je to taková složitější úvaha. Že jsou dva různý systémy, jak se o věci dá přemýšlet. Máte lineární myšlení a nelineární myšlení. A teď hodně zjednoduším. Tak to lineární myšlení, to je to, co se používá v biznesu. Dáte si cíl a teď se ho snažíte splnit. To nelineární myšlení, to je to, jak třeba funguje počasí, nebo jak se chovají akciové trhy, nebo jaká je třeba psychologie davu. Je to prostě chaotický systém. Ale pozor, chaos není zmatek, chaos je systém jiného řádu, který funguje na základě trošku jiných pravidel. Konec konců i tržní systém je v podstatě chaotický systém globálně. A vlastně já jsem přešel k tomu, že ten náš systém je založený na tom chaosu. A tam se nedá nic naplánovat. Takže my k tomu od začátku přistupujeme jako chaosu. A snažíme se to řídit tak, aby ten chaos byl ku prospěchu a aby tam nebyly nějaké věci, které budou prostě škodit. No to je na dlouhý povídání. Dobře, vy jste s použitím principu chaosu řídil i vaši firmu, než jste ji prodal? Úplně ne, tam jsem byl ještě v tom jako lineárním byste tak tu firmu řídil. Nechal byste mnoho věcí na hodilosti. No, tam to bylo ještě o něčem jiném. To je přece jenom jiná věc, protože ta firma byla moje, já jsem tam byl jediný 100% vlastník a byl to takový uzavřený systém, ve kterém vlastně se něco dělo. To, co teď dělám já, je vlastně jako, když řekněme, sociální síť, je to sociální systém, který je otevřený, nikomu to nepatří. A vlastně ten princip toho fungování je jiný než ve firmě. Nedá se to úplně srovnávat.
Křivohubý Edward, 80 nejbohatších lidí světa vlastní stejný majetek jako 3,5 miliardy těch nejchudších. Existuje jiná cesta než ta, že při této nerovnováze musí zákonitě dojít k nějakému střetu? Já na to odpovím. Je to všechno jenom o tom, jestli jsou lidi sebestředně egoistický, anebo ne. A to jak ty bohatý, tak ty chudý. Protože když ty bohatý budou sebestředně egoistický, tak nic tomu světu nevrátí zpátky. Takový ty Američané mají ten koncept toho giving back to society. V Evropě tomu říkáme filantropie. Třeba nadace VIA se hodně zabývá tou filantropií. Dělají všechny možné programy, prostě snahu o tom, že každý může být jako filantrop, neboli každý může dávat. Ale i ten chudej, když je sebestředně egoistický, tak on si řekne, já mám právo na to být bohatý. Ale místo toho by třeba měl víc na sobě pracovat, na svém vlastním rozvoji, víc se snažit. Někdy je to složitý, uznávám prostě. Takže jde to o tom, že když všichni na světě budou sebestředně egoisticky, řeknu si, do vás mi nic není, tak pak zákonitě musí dojít ke střetu. Pokud se ty bohatý, velká část těch bohatých, tak se z nich stanou opravdu ty filantropové, kteří budou ten majetek dávat do té společnosti zpátky. Třeba jako je pan Kellner, místo aby kupoval tu telefoniku, tak kdyby část toho prostě dal do nějakých krásných CSR programů, který by opravdu podporovali tu společnost. A současně, kdyby ty na druhé straně víc na sobě pracovali a rozvíjeli se a otvírali to srdce, tak ta společnost by byla mnohem víc jako uvolněnější. Lidi nebyli tak ve stresu. A pak by nedocházelo k těm konfliktům, o kterých ten pán píše. Už jste to panu Kellnerovi navrhl? Já jsem ho v životě neviděl, já vůbec nevím. Dá se bohatý člověk motivovat k tomu, aby začal přemýšlet jinak, aby přemýšlel altruisticky? To je otázka vnitřního nastavení vašich jako vnitřních hodnot a vašeho světového názoru. Není to potom nutně vždycky minoritní záležitost? Opět se obloukem dostáváme k tomu, o čem jsme už mluvili. Já nevím. Já třeba v té Americe, když jsem tam byl a když jsem viděl ty extrémně inteligentní, pracovitý lidi, kteří celý svůj čas věnují tomu, že se snaží vracet prostě to bohatství zpátky do té společnosti takovýma nádhernýma programama. Tak já jsem dostal, a když jsem byl v tom Bhutánu, a viděl jsem, jako, jak tam ty lidi jako žijou a pracujou a jak tam ta elita toho národa se opravdu snaží pracovat pro dobro toho Bhutánu. Tak já jsem si jako říkal, jako, že není nikdy nic ztraceno. Je to opravdu o tom, vždycky můžeme začít teď, prostě nikdy není pozdě. V českém kontextu si to dovedete představit? Já vám řeknu, že když jsem se třeba vrátil z toho Bhutánu zpátky, tak ten Bhután, tam já jsem cítil velkou radost a velký štěstí. Prostě tam chodíte po té zemi a z té země sálá radost. To prostě musíte tam jet, aby to člověk zažil. To se nedá popsat. Přijedete do Prahy a tady sálá, jak říkal kdysi dávno blahé paměti pan Havel, tady sálá blbá nálada. No to je známá záležitost. Proto se ptám, jestli je možné to aplikovat na české prostředí s tím českým skepticismem. Člověk musí prostě přestat myslet negativně a musí začít myslet pozitivně. A teď mi všichni řeknou, jemu se to říká. Ale to není otázka bohatství. To vidíte prostě v tom Bhutánu vidíte starou babičku, která prostě má schrbený záda a je tam na políčku od rána do večera a teď tam vytrhává tu rejži. A ona je šťastná a nemá nic. My máme 1000krát tolik, než má ta babička a nejsme šťastní. Takže není to otázka bohatství, je to otázka vnitřního životního postoje. Tak, Ondřej, jak by v tržní ekonomice bez existence peněz fungovala konkurence? Jak byste chtěl motivovat zaměstnance nebo naopak trestat výtržníky? Jak by fungovalo zdravotnictví a čím byste nahradil současné důchody? Konkurence, to je přece zásadní motiv, proč se snažit v tržním hospodářství. Jasný. A jednou se Dalai Lamy ptali, jak by se vlastně mělo v tom tržním systému jakoby fungovat. A on jako říká, že výborný je soutěžení, ale velmi škodlivý je soupeření. Protože když soutěžíte, tak vlastně se snažíte udělat to nejlepší, co ve vás je. Když soupeříte, když soutěžíte, chcete udělat to nejlepší, když soupeříte, tak se snažíte jakoby zbavit toho konkurenta. A teď v tom mém systému přece to je úplně jedno.
Prostě já mám tu radost, že se snažím dělat něco nejlepší, já ne, třeba peču housky a prostě chci, aby ty lidi tu housku brali ode mě. A mám na druhé straně městečka druhého člověka, který taky peče housky. A on chce, aby tu brali od něj ty housky. A teď jako my můžeme spolu krásně soutěžit, ale proč bychom soupeřili? Protože tam nejsou ty peníze, tak proč bychom se jako by měli rušit. Peníze nejsou ke konkurenci vůbec potřeba z mého pohledu. Já nevidím smysl. Ve firmě, kde jsou dva zaměstnanci, mezi kterými si chce zaměstnavatel vybrat, tam to bez toho soupeření dá? No, tak já vám to teda řeknu. Já jsem nikdy v té své firmě žádný soupeření nepodporoval. Já nejsem soupeřivý typ, já to nemám rád. Takže já když jsem viděl, že by se mi tam dva lidi jako soupeři opozici, tak já jsem se vždycky pozval a říkám, tak pánové, takhle ne, nebo dámy. Protože to není, nikdy to není, protože víte co, když se soupeří, tak se mrhá energií. A když neposlechli? Tak jsem jednoho z nich vyhodil. To je to trestání výtržníků. Nevím, já jsem netrestal výtržníky, já prostě jsem měl rád v té firmě, když ty lidi spolu pracovali a v té firmě byla jako radost. A když spolu soupeříte, tak jako by málo kdo soupeří. Můžete soutěžit s radostí, jo? Že si zahrajete fotbal, kdo vyhraje. Kde je ta hranice v tom běžném fungování ve firmě, mezi zaměstnanci, mezi kolegy? Když se vytratí radost. Když se vytratí radost toho, co děláte, tak to přestane být soutěžit a začne to být soupeření. Aspoň tak já to vidím. A jak by v tom systému, o kterém mluvíme, tedy v tom systému bez, řekněme, tržních vztahů, bez peněz, fungovalo zdravotnictví, čím byste nahradil současné důchody? No, zdravotnictví, tak zase, když se bavíme o zdravotnictví a máme v představě jako to zdravotnictví, jak funguje dneska, a máme v představě důchody, jak fungují dneska, tak to samozřejmě fungovat takhle nemůže, protože prostě víte, že zdravotnictví bere spoustu peněz, prostě farmaceutické firmy se snaží lobbyingem zakazovat všechny přírodní preparáty, aby prostě jejich akcionáři vydělali víc peněz, takže prostě dneska je to celý jenom o penězích. Jo, lékaři nedělají, no to možná přeženu, ale jak se jmenuje, pan Hnízdil má takovou tu teorii, že lékaři se nesnaží, oni se nesnaží člověka vyléčit, ale udělat si z něj doživotního zákazníka, aby ho mohli neustále léčit do budoucnosti. Promiňte, ale i když bychom odbobrali toto, tak přece zdravotnická péče tak či onak něco stojí. Tak z čeho byste ji hradil? Jak byste to koncipoval? Tibetské lékařství funguje na trošku jiném principu a to ne je tak, že berete prášky, ale tam třeba první je, že vám ten člověk, ten tibetský doktor vám řekne, jak máte změnit své chování, abyste jakoby nerozvíjel tu nemoc. Jak máte změnit svůj jídelníček, abyste nerozvíjel svou nemoc. A teprve až naposled vám řekne, jaký jako prášky si máte brát, aby vám ta nemoc se léčila. Chci říct, že dneska je spousta jiných metod, jak udržovat svoje zdraví. Já třeba k doktorovi, teď jsem nedávno byl u paní doktorky, protože jsem přijel od někud ze zahraničí, chtěl jsem si udělat nějaký testy, jestli jsem si něco nepřenes. A ona říká, pane Malý, vy jste tady 8 let nebyl. Protože já nekonzumuju prášky, já se věnuju prevenci svého zdraví. A tu prevenci můžeme dělat v tom našem systému úplně bez problémů. Ideální systém zdravotnictví se tedy obejde bez peněz? Já nejsem zase specialista na Promiňte, zdravotnictví. ale to je zřejmě asi zásadní záležitost. Pokud mluvíme, no. Promiňte, k tomu směřovat ten dotaz, pokud mluvíme tedy o tom systému, kde peníze ustoupí, kde se budeme obdarovávat, tak zda v tom systému mohou, řekněme, fungovat i tak zásadní věci, jako je péče o seniory, jejich zajištění to určitě. A péče o nemocná. No, a já si myslím, že určitě. A jak? Že lidi budou víc přemýšlet o svém zdraví. A že budou víc se zabývat prostě tím, že budou jakoby investovat do té prevence být zdraví. A třeba ty důchody, já nevím, jak to bude. Ale je třeba v jiných kulturách je to tak, že prostě ty důchodci nebo ty seniori jsou velebeni tou společností za tu zkušenost, kterou mají. Takže oni jako radí těm mladším, co mají dělat. Je to taková ta rada těch starších. Takže ono to ve finále třeba může vypadat ta společnost maličko jinak, než vypadá dneska. Ale mluvíme třeba o 100 letech, nemluvím třeba o 5 letech. Jo. Návrat k tradiční rodině, tedy možná k větší rodině, kde se ti mladší starají. Ne, já se jenom ptám. No proč ne? To je řešení. No protože tam najednou jakoby víc sdílíte, je to ta komunita, která si navzájem víc může pomáhat. Lenka se ptá, jak se vaše teorie světa bez peněz líbí bankéřům? Jak si představujete, že se ty pijavice, jak píše Lenka, mající po světě překrmená konta
vzdají peněz? Tak zaprvé, pokud se bavíme o pijavicích, které mají po světě překrmená konta, tak tyto pijavice se dobrovolně peněz nikdy nevzdají. Protože to jsou ty sebestřední egoisti, o kterých jsem mluvil. Ale paradoxně je spousta bankéřů, se kterými já o tom mluvím, a oni jsou fascinovaní tou myšlenkou a říkají si, to je úžasný prostě. Doufám, že se toho jednou dožiju, protože mě to tady v té bance už taky nebaví. To zřejmě ale je řeč u těch za přepážkou. Ne, to jsou normální různý lidé na různých pozicích, prostě jako v různých bankách v různých státech světa. Další dotaz. Jarda, kolik máte ve svém darovacím webu podvodníků, kteří si řeknou, hlupáci dávají, chytří berou? Jasný, to je o té zpětné vazbě, jak jsme o tom mluvili. Ano. Všechno je transparentní a když tam vidíte někoho, kdo vypadá, že se chová podezřele, tak podezřele znamená, že furt jenom bere a nic nedává. Tak ten systém je tak nastavený, že vlastně lidi tomuhle člověku přestanou něco dávat. Tím pádem tomu hlupákovi podvodníkovi se přestane to vyplácet a on tam prostě najednou si řekne, co bych tady dělal a odjede pryč. To je dosledovatelné, skutečně už takové případy byly? Že ten systém má samočistící už se to děje, no. Prokazatelně. Máme jakoby servisní dívku, která se stará prostě o jakoby zákaznický nebo uživatelský servis a už tam takovéhle různé věci se dějou. Kevin, jaký máte názor na určité zájmově profesní skupiny, které využívají svého postavení, moci a výlučnosti k navyšování si příjmu na nadstandardní úrovně? Soudci, politici, lékaři, bankéři. A mohli bychom pokračovat. Kdokoliv může využít svého postavení, tak ho v dnešní společnosti využije, protože si řekne, jenom blbec by to neudělal. A když se všichni budou chovat takhle, tak ta společnost nemůže dlouhodobě fungovat prostě, respektive nemá žádnou perspektivu. Znovu říkám, je to o tom vnitřním postavení. Proč si ty výluční skupiny navyšují ty příjmy? Protože oni žijou v tom konceptu, já chci víc. Oni si totiž všichni lidi myslí, že když budou bohatí, tak budou šťastní. Ale to je přesně to, jak já jsem byl v té Vířice na tom Tenerife. Teď jsem měl všechno a zjistil jsem, že bohatství a štěstí jsou dvě naprosto rozdílné kategorie a nijak spolu nesouvisí. No možná ale u všech je nutné hned mluvit o bohatství. Co ten známý koncept zvyšování nezávislosti, myslím o soudcích, tedy určitá materiální úroveň zajištění jako záruka nezávislého rozhodování. Do určitý míry já s tím souhlasím, protože když mám dost peněz, tak proč bych zase kradl dál? Soudci kradou. Já neříkám, jestli soudci kradou, ale obecně myslím, prostě třeba politici nebo prostě kdokoliv, prostě podívejte se na tunel Blanka, prostě, že jo. Jako to je jedno, prostě ten princip do určitý míry je logický, nicméně znovu říkám, zas to záleží na té morálce toho člověka, protože, a tam je bohužel taková blbá vlastnost, když máte 1000, tak si řeknete, mám 1000, mohl bych mít 10 000. Když máte 10 000, říkáte si, dokázal jsem 10 000, mohl bych mít 100 000. Pak když máte 100 000, řeknete si a tak dále, a tak dále. Je to zase na tom morálním profilu toho člověka, když si řekne, stačí. Dobře, ale to mluvíme o světě biznesu, podnikání, ku příkladu. Nikoliv třeba o soudcích. To já si myslím, že to je obecně, to je lidská vlastnost. To je jedno, jestli ten člověk je ale tam politik, ty mechanismy bankéř. jsou trochu jiné, tam nerozhodujete sám o tom. Jasný, ano, samozřejmě. Tak, Honza z Plzně. Dobrý večer, ano, svět se mění a změny přicházejí stále rychleji. Domnívám se, že jsme v současné době na křižovatce a buď to se dáme cestou k sebezničení, anebo zcela přetvoříme lidskou společnost. Obávám se, že spíš spějeme k té první variantě. Souhlasíte? Já si myslím, že jsme na velké křižovatce, protože co lidstvo lidstvem je, tak jsme v takovéhle situaci ještě jako nebyli. A když si všichni budeme říkat, že směřujeme k té katastrofě, tak si všichni začneme chovat, jako kdybychom směřovali k té katastrofě. A pak vlastně té společnosti nezbyde nic jiného, než katastroficky skončit. Druhá varianta je, že si tváří v tvář prostě tomu všemu, co se kolem nás děje, budeme tak silně odvážní a řekneme si, ne, já se budu chovat jako jinak. Já budu prostě radostnej, pozitivní a budu dělat to nejlepší, co ve mně je. A když si tohle dokážou říct všichni, tak žádná katastrofa nebude. Napadá mě, je k tomuto přesvědčení nutný vůdce, tahoun, opinion maker? Myslím si, že ano. Jde to v demokracii?
Dobrá otázka. Nevím. Když se podíváte na to, jak ta dnešní demokracie vypadá, tak je to složitý a jenom se podívejme, kdo nám sedí na hradu a kam ten pán pojede v blízké době. Jestli jede do té civilizované společnosti, anebo jinam. Takže jako je to o tom lídru, protože ty lidi jako následují toho lídra a ta demokracie nám generuje takovéhle lídry. Takže to pána tu nemáme a ten pán říká, že tam nejde kvůli těm lidem, kteří tam jsou, ale kvůli těm padlým z druhé světové války. Jasný. To bychom možná mohli opustit, toto téma. Nicméně, myslíte si, že demokracie je nejlepší systém, který dosud byl vytvořen civilizačně? No, já si myslím, že jako je to taková, já si myslím, že dokonce i ten Platón o tom mluvil, že to je takový ten cykličnost, že vlastně vždycky, že to je takový ten cyklus těch společenských systémů a vždycky ten jeden jako se začne v těch troskách toho předchozího, rozvinu se a pak jakoby končí. A na jeho troskách nasleduje další, a že to je prostě takový nekonečný cyklus, taková spirála. Tak je otázka, jako co případně na nějakých troskách demokracie by vyrostlo, prostě jako nevím. A v tom bodu se nacházíme. Co jsou ty znaky té křižovatky, o které jste mluvil? No, to je takový už hodně niterný. Je to tak, že tím, jak já dlouhý léta dělám ty meditační praxe, už třeba 12 let, jako pravidelně každý den dělám nějaký meditační praxe, tak si člověk v sobě rozvede určitou citlivost na některé jako věci. A najednou některé věci prostě cítíte. A teď to je vlastně jako pocit. Máte prostě pocit něčeho a když to vlastně na to dáte, tak ono se vám ukáže, že jste měl pravdu. Intuice. A já jsem tohohle pocitu začal používat v tom podnikání a očividně mi to fungovalo. A já teď mám mnoho různých pocitů, že prostě ta lidstvo se dostává na určitou jako velmi specifickou křižovatku. Ale bohužel málo lidí to jako cítí a málo lidí se shodne na to, co se vlastně děje. Davídek, pokud si odmyslíme otázku peněz, je západní civilizace dlouhodobě udržitelná? Já si myslím, že s určitou transformací ano. A ta transformace právě spočívá v tom, že dneska je ta společnost zaměřená na tom individuálním egoismu, kde mě nezajímá ten druhý člověk. A to vede ke kolapsu. Dlouhodobě to vede ke kolapsu. Pokud se nám podaří udělat to, že se vlastně jako kdyby ti lidé, jak jsou takhle egoisticky zaměření na sebe, otevřou a začnou se starat o ty lidi, kteří jsou kolem něj, tak je to dlouhodobě udržitelné. Říká Libor Malý, host dnešního Hyde Parku. Děkuji vám, přeju hezký večer. Děkuji taky, nashledanou. A já se na vás těším zase zítra. Hezký večer přeji.